Zdravím vás u dalšího dílu podcastu Na burze, dnes s Ondřejem Benáčkem, Managing Directorem fondu CIP. Ondřej, dobrý den. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Dobrý den. Ondřej, my jsme si vás pozvali, protože vy jste v takové unikátní pozici. Vy jste seděl a ve výkonných funkcích a několika průmyslových podniků velkých, zároveň teď řídíte fond, takže jste z pozice na jedné straně toho průmyslníka a zároveň máte vhled i do duše, řeknu, investora. A pojďte nám na začátek říct, v jaké vlastně kondici v tuhle chvíli evropský průmysl je. Dobře, děkuju. Já vás mimochodem opravím, nejenom jsem seděl, ale protože jsme operational private equity, tak stále ještě pořád sedím. Snažím se, jak náš tým roste, tuto vyloženě exekutivní roli umenšovat, ale občas člověka trochu svrbí ruce a nemůže si pomoct. Takže stále ještě jsem nejenom v dozorčích radách, ale někde jsem i přímo v představenstvu. Tak. Vy se ptáte na evropský průmysl. Já si myslím, že evropský průmysl je dlouhodobě stabilní. A přes veškeré pláče, které my můžeme mít zleva nebo zprava, se jedná o naprosto zásadní, já bych řekl, biznis. Ten jeho podíl na ekonomice je v zásadě zhruba čtvrtina celoevropské ekonomiky. Je to dlouhodobě. A samozřejmě daří se mu tak jako celoevropské ekonomice. Ale já tady nejsem proto, abych byl nějakým jako globálním makroekonomickým strategem. Na to si pozvěte někoho jiného, co se týká vývoje ekonomiky. Co za mě je možné říct, my se bavíme o tom, že celkově ten biznis má objem 3,8 bilionu euro, takže ten průmysl je obrovský. Když z toho vyndáme stavebnictví, což je zhruba 20%, pořád se bavíme o 3,2 bilionu euro. Takže prostor v evropském průmyslu růst, v evropském průmyslu najít svoji roli, v evropském průmyslu zaměstnávat lidi nebo vydělávat je obrovský. Evropský průmysl se neustále vyvíjí. Já si myslím, že to je dobře. To znamená, občas se pláčeme nad tím, že zavíráme některá tradiční, třeba energeticky náročné průmysly, ale když se na to člověk kouká, velmi často jsou to věci, kde je poměrně malá přidaná hodnota. A je pak logické, že tyhle ty biznisy jdou jinam. Nějaký vliv na to má samozřejmě regulace. Já myslím, že k tomu se ještě případně jako dostaneme. Hmm. Takže vy nejste skeptický tedy, co se nějaké, řekněme, udržitelnosti evropského průmyslu v konkurenci s Asií a se Spojenými státy a jakoby jeho schopnosti reagovat na trendy týče. Myslíte si, že jsme v tomhle v Evropě jako na dobré úrovni? Já myslím, že Evropa je z řady důvodů pořád ještě světovým lídrem. A už vůbec, jak jste to zmínil, jo? Tak zmínil jste Asii jako celek, což asi kdybyste řekl Asiatům a měl byste v jedné místnosti Indičíňany a Japonce, tak by vám jako nepoděkovali. Tak ano, asi Asie jako celek je naším velkým vyzývatelem, ale Asie na rozdíl od Evropské unie nemá motivaci ani ambice, že by byla sjednocena pod jedním nějakým společným ani trhem, natož nějakým jako politickým leadershipem. Jo. Evropě celkově samozřejmě mění se struktura, zejména chemický průmysl určitě za poslední dobu poklesl. Naopak, pokud se podíváme na to, co podle Eurostatu se tomu říká machinery and equipment, tak to je v zásadě za posledních, a já mám rád jako dlouhodobý výhledy, podívejme se na 10 let, a za posledních 10 let tenhle ten segment narostl zhruba 15%. Jo? Tak není to nějaká raketa, není to jako akcie Nvidia za poslední dva roky nebo rok, ale když se na to koukáme z nějakého stabilního a dlouhodobého výhledu, tak to jsou jako velmi slušná čísla. Takže mění se v evropském průmyslu struktura, je určitě nutné, aby se adaptoval, jako ostatně úplně všechno, ale já bych žádným zásadním skeptikem nebyl. Ostatně jako na našich firmách vidíme velmi slušná čísla, která nám dělají a my od těch firm v zásadě vyžadujeme buď to dvouciferný nebo vysoký jednociferný růst ročně. Kde vidíte hlavní problémy nebo hlavní překážky pro evropský průmysl nebo tady ten třeba regionální, Česká republika a okolní země? A kde jsou naopak třeba komparativní výhody pro tady ten náš region Evropu vůči třeba těm jako ostatním regionům, o kterých jsme se bavili? Já myslím, že v tom, kde máme v Evropě problémy, budu jeden z 50. nevím, host v pořadí, který bude opakovat to samé. Já jsem se před tím rozhodem podíval na to, jak to hodnotí Německá hospodářská komora.
Většinou Češi se tak koukají, co dělá Česká hospodářská komora. Mě spíš tomhle tomu zajímá, co o tom říkají Němci, co o tom říkají Francouzi, co o tom říkají Italové. Nejvíc dat nepřekvapivě měli Němci. Takže taková zajímavost. Mimochodem mají tam fantastický data, German Chamber of Commerce and Industry. A oni, já nevím, jestli by to jako kamera chytila, ale jejich základní věc, která je, že oni asi ne, uvidíme, jo, je tohle. Pokud to Němci, a tohle prosím je přímo z Německé hospodářské komory, můžeme to fotit potom, oni to chtějí vizualizovat a jejich problém je tohle. To znamená, jasně, mají tam inflaci, mají tam energii, mají tam nějaké supply chainy, ale zhruba 95% té plochy je byrokracie. Jo. Jestli Evropa na něco dojede, tak je to naše schopnost nás uregulovat k smrti a tenhle ten trend si myslím, že je sdílen jako napříč Evropou a je dlouhodobý. Měli bychom proto s ním nějak bojovat. A na druhou stranu to je věc, která je. Jo. Máme obrovské nárůsty, myslím, že to cítí každý podnikatel, obrovské nárůsty byrokracie, která ještě bych dodal z mého pohledu na ten segment SME dopadá výrazně hůř než na ty velké firmy, které přece jenom mají nějaké štáby a ty mohou to ředit, řekněme, jako tyhle ty fixní náklady na nějakých vyšších celkových tržbách. A ty výhody toho našeho regionu? Výhoda našeho regionu je jeden fantastický, který málo kdo o něm ví. Říká se mu bruselský efekt. A Evropská unie má jakousi zvláštní magickou sílu, která funguje v tom, že pokud my si odsouhlasíme nějakou regulaci, zejména se bavíme o standardech například v oblasti bezpečnosti, což je věcech jako je letecký průmysl, drážní průmysl, ale třeba energetika jsou naprosto klíčové věci, tak to v zásadě po nás přebírá zbytek světa. Málo kdo to ví, my v průmyslu to víme a je to věc, která je poměrně fascinující a dává nám velkou výhodu. Jinak, co se týká Evropy jako takové, víte, pokud v současné době jsou velmi často problém supply chainy, to znamená ne, že jak to někdo vyrobí, ale jestli to vůbec někdo vyrobí, tak v Evropě ten průmysl prostě je, to je první fakt. No. Pokud už máte postaveno nějaký soubor fixních aktiv, řekněme klasicky nějakou továrnu, tak ta továrna vyrábí. Druhá věc je nehmotná aktiva, to je know-how. Evropa stála, stojí a ještě dlouho bude stát na obrovském know-how. Máme neuvěřitelné množství chytrých, pracovitých a kvalifikovaných lidí. Velká část z nich pořád ještě chodí ráda do práce. A tohle to je něco, co nám dělá ve světě velmi, velmi silnou jako roli. No. Evropa zároveň je známá, a my se tak rádi z pohledu Evropy jako bičujeme, jo, ale Evropa je známá svým standardem kvality. Jednoduše, když se podíváte na hollywoodské hvězdy nebo producenty, tak jezdí v evropských autech. Nejezdí v amerických autech. Když se podíváte na, možná teď s tím, že každého druhého půjdou zavřít, to bude jiné, ale v zásadě čínští magnáti, o indických vůbec nemluvím, jezdí v evropských autech. Nejezdí ani v indických autech, ani v čínských autech. BMW, Mercedes, Audi, Rolls-Royce, mohl bych pokračovat asi ještě dlouho, ani nemluvím o celé škále sportovních aut a auta si dejme jenom jako ten to věc, která je velmi vizuálně vidět. Jo, ale samozřejmě obdobně bychom se mohli bavit zejména třeba o letadlech. Jo. Pokud se podíváme, jaká letadla se prodávají, tak ve světě se prodávají, a bavíme se o letadlech, do kterých se nebojíte nastoupit, i s celou svojí rodinou, tak se prodávají americká letadla a evropská letadla. To znamená, evropské výrobky se vyznačují vysokou spolehlivostí, vyznačují se obrovskou bezpečností, což velmi často lidé neřeší až do momentu, kdy se něco stane. Ti, kteří vnímají risk management dlouhodobě, klasicky provozovatele letadel, provozovatele vlaků, tak preferují evropské výrobky. Mohou být klidně o kus dražší, ale velká část lidí nehoní pouze nejlevnější výrobek, zejména pokud v něm má sedět ve výšce pár kilometrů nad zemí. Myslím, že ty letadla jsou dobrý příklad. To jsme teď viděli u Airbusu a Boeingu, kdy Boeingu za posledních pár let několik letadel vlastně spadlo kvůli a nějaké chybě, kterou měli a naposledy jim upadly za letu dveře Boeingu a zjistilo se, že tam selhala nějaká vnitřní kontrola. A není to spíš, že to je
tahle ta pověst toho evropského průmyslu v té kvalitě a spolehlivosti je jako dlouhodobě budovaná, prostě lety prověřená, ale možná, jestli se nedostáváme do fáze, kdy jakoby už je to jenom takové to, co se jakoby je ten zaužívaný, prostě zaužívané klišé o tom, ale chybí tam třeba ta inovativnost, a která možná třeba pochází z té Číny v daleko větší míře než té Evropě. Jestli ta Evropa jako nezaostává v těch inovacích za těmi ostatními zeměmi. Nevím, ptám se. Tak pokud se bavíme o inovativnosti, tak máme dvě nějaké úrovně. Jedna je to, co bych nazval startupy, a opět nemyslím si, jestli jsem tím vhodným hostem, ale pokud jim, tak startupy jsou v Americe, pak jsou o něco méně v Evropě, pak jsou v Izraeli a pak už nejsou nikde. Jo, tak já jsem neslyšel o tom, že by Číňani měli nějaké své startupové Silicon Valley. Co se týká inovací v těch tradičních průmyslových oblastech, tak je tam jedna věc, kterou si málo kdo uvědomuje, ale ten průmysl je extrémně konzervativní. Pokud se podíváme, a zmiňujeme tady letecký průmysl, pokud se podíváme na klíčové letadlo, Boeing 737, teď vy jste mluvil o tom Maxu, tak ten dejme stranou, Boeing 737, to nedávna nejprodávanější letadlo na světě, troufám si říct, že to je zároveň letadlo, které má nejvíc letadel ve vzduchu, to znamená nejvíc letadel v provozu, to je koncept z roku vlastně jakoby z 60. let. Na tom konceptu se v zásadě je upgradeován, ale jako koncepčně ta obálka, jak se tomu říká, ta technická obálka toho letadla se neustále jako posouvá, ale už se posouvá jenom jako logaritmicky. Jo, to znamená, zásadní update proveden nebyl. Jo, je to snaha ten max, ale podívejte se, jak dlouho to letadlo funguje. V průmyslu a takové inženýrské pravidlo, že co funguje, neměníš. A v tom ta Evropa si myslím je velmi dobrá. On to zní, že je možná konzervativní, ale ta Evropa samozřejmě má svůj inovační potenciál. Myslím si, že ty výrobky, které máme, se neustále vyvíjí a v těch klíčových industries v zásadě pořád ještě společně s Američany vládneme světu. A jak to máte třeba ve vašich firmách? Cítíte tam nějaký, ať už u těch výrobků, tlak na nějakou inovativnost, a nebo u toho samotného výrobního procesu, že musíte být třeba efektivnější a třeba nějakým způsobem nahrazovat lidské zdroje nějakými automatizovanými stroji, procesy a tak dále. Nebo je to tím, že ten průmysl je tradiční a ten třeba růst tam není až takový, třeba zmiňoval jste těch 15% na začátku. Tak jak to vnímáte vy u těch vašich podniků? Myslím, že tlak na efektivitu a produktivitu je obrovský. Tam u těch firm, který to má smysl, tlaky na inovace těch vlastních produktů je naprosto jasný, kdo neinovuje, bude zlikvidován. Ve firmách, kde máme vlastní výrobky, tak vlastně, když se podíváme na klasickou strukturu, řekněme naší společnosti Amit, což je elektrotechnika, tak se bavíme o takové složení, které je třetina, třetina, třetina. To znamená třetina vývoj, třetina výroba, třetina zbytek těch zaměstnanců. Jo? Pokud se bavíme o společnosti Jihlavan, tak tam máme vlastně vlastní jako jak samozřejmě konstrukci, ale reálně tam máme i vlastní vývoj a reálně vyvíjíme naše vlastní produkty. To znamená, je potřeba na těch věcech konstantně pracovat. A my jsme operational private equity, pro nás průběžné zlepšování, což v zásadě znamená zvyšování produktivity výroby je nutné. Máte tři zásadní jako, bych řekl, streamy, kde s tím můžete pracovat, nicméně ty zásadní jsou za prvé, že se snažíte ty firmy, já použiju takové slangové slovo, zlínovat, to znamená zásadně nějakou jako sérii nenutně investic, ale spíš jako inteligentních opatření zproduktivnit. Druhá věc, která je samozřejmě, že se snažíte posunout ty výrobní technologie a to se tak nějak prolíná ruku v ruce s digitalizací a automatizací. Což jsou věci, já radši používám slovo automatizace než robotizace, protože to je mnohem širší pojem, ale samozřejmě to je věc, která je naprosto nutná a mimochodem to je věc, kde si říkám, že proti té třeba Číně začínáme zaostávat, co se týká robotizace. Ale je to typem výroby. Evropa se spíše soustředí v některých průmyslových odvětvích na, já bych řekl, menší sériovost a vysokou preciznost těch výrobků, zatímco Čína
si vzala spíše ty výrobky, které jsou v některých segmentech spíš jako vysoce sériové. Když se díváte vy z pohledu fond manažera na nějaké investiční příležitosti v tom průmyslu, tak co jsou ty, řekněme, elementární věci, které vás musí jakoby zaujmout, abyste se té firmě věnovali dál, abyste zjišťovali, jestli je to pro vás ta správná investice. Jsou tam nějaké jako takové jako vlaječky, které, po kterých jdete? Já bych řekl, že to je v zásadě to klíčové tajemství úspěšné private equity. Ale ne, že bych vám ho nechtěl říct, abych vám ho klidně řekl, ale ono úplně není replikovatelné. Jo. Myslím, že nějaká ta česká komedie říkala něco jako kolik chutí, tolik vůní nebo tak něco. Bavíme se o obrovské množství indikátorů. My hodně dáváme, a nemyslím si, že to děláme jinak než naši špičkoví konkurenti, hodně dáváme na technickou analýzu věci. To znamená, koukáme se na data, na čísla, velmi často chceme nějaká čísla po těch firmách, která v životě nereportovali, dokonce ani v životě nesledovali a jsou překvapeni. Máme benchmarky. My tím, že jsme vysoce specializovaní, tak jedna z výhod tady na českém trhu je, že v těch segmentech, na které se koukáme, máme velmi silnou datovou základnu a máme i silnou jako expertízu in-house. Posuzujeme samozřejmě kvalitu těch produktů, koukáme se na složení managementu, na jeho motivaci. Já bych podotkl jednu věc, která je zajímavá. Obecně jak se koukají private equity na spolupráci s biznesem, private equity si většinou kouká, jestli má nějakého parťáka, kterého může podpořit. Protože my jsme do nějaké míry, řekněme, akcelerátorem, my jsme jakými si přídavnými spalovacími motory, které se dají přidat té firmě. Můžeme poskytnout nějaké know-how, můžeme poskytnout aspoň za nás, můžu říct nějaké vstupy na zahraniční trhy, můžeme poskytnout, a to je to nejsnažší, ale je to důležité, můžeme poskytnout kapitál. Jak náš vlastní equity, tak lepší přístup, řekněme, k nějakým třetím úvěrovým zdrojům, ale to je taková velká studna, ale hledáme velmi často nějaké parťáky, to znamená hledáme, o koho se v tom biznise můžeme opřít. O spolumajitele, kteří prodávají, ale pořád se tam chtějí ponechat nějaký podíl, nebo naopak u generálního ředitele, který by si velmi rád koupil podíl ve firmě, v který je pouhým manažerem. Nebo příklad generálního ředitele firmy, který jako jehož firma roste 15% jako ročně, on se kouká na konkurenty a říká, tak ty konkurenti stagnujou, tak pojďte společně se mnou koupit ty konkurenty a já zařídím, aby ty konkurenti taky rostly těch 15% ročně. A on chce být jako spolumajitelem společně s námi. Takže my se snažíme, aby jsme dvě varianty buď to zakladatelům firem pomohli tu jejich firmu někam zásadně posunout, a nebo abychom skupině manažerů umožnili stát se společně s námi spoluvlastníky a spolupodnikateli. Přicházejí vám ty nabídky sami? To znamená, sami se na vás takovéto typy lidí obrací nebo více sami vyhledáváte a aktivně oslovujete? Je to bohužel ta druhá část. A to je nějaké jako jeden z důvodů, proč vlastně sedím tady. Jo. Je to jedno ze specifikum českého trhu. Čeští, já jsem předtím pracoval mnoho let v Polsku ve Varšavě a polští manažeři jsou mnohem víc podnikaví. Polští manažeři strašně často jsem zažil, že opravdu přišli, mimochodem minulý týden jsem s jedním takovým mluvil, jo. Ten člověk přišel, měl zmapovanou konkurenci, má jako velmi dobrý track record za sebou a rovnou řekl, pánové, tady je nějaká jako příležitost, já tady vidím nějakou konsolidační příběh, zároveň je tady nějaká možnost strategického repositioningu těch firem. Já jsem předtím pracoval pro dva světové lídry, mám za sebou tady ten úspěch. Tady to ty firmy dělají špatně, plus takhle by se měly skonzolidovat se synergiemi. Tohle čeští manažeři až na naprostá čest značným výjimkám nedělají a měli by se to naučit. Je to pro ně, aspoň z mého pohledu, naprosto ideální možnost kariérního postupu, je taky to ideální možnost se spolu podílet potom na zisku, které ty naše firmy společně vytvoří. Takže u nás my máme v zásadě pipeline trojí. Největší část investičních příležitostí, a to myslím, že se lišíme, od většiny naší konkurence my si vytváříme sami. V zásadě máme 4 společnosti ve fondu číslo 2. 3 z nich jsou příležitosti, které jsme si vytvořili kompletně sami. Pouze jedna z toho byl tender. Druhý ten velký balík jsou ty tendry, které k nám chodí, ale pro nás je to řádově čtvrtina
v poměru k tomu, co si vytváříme sami nějakou dlouhodobou prací na trhu. A pak je tam velmi, velmi malý jako kousíček toho, že by někdo sám takhle aktivně za námi přišel a něco zajímavého nám ukázal. A já bych byl hrozně rád, kdyby ta poslední kategorie rámcově narostla a kdyby, řekněme, dosahovala na poměrek ekonomice polovinu toho, co v tom Polsku. Vy jste zmiňoval, že je pro vás velice důležitý management třeba v té společnosti, kterou chcete koupit. A stalo se vám, že byste třeba ty lidi neodhadli? Že byste neodhadli toho zaměstnance, toho ředitele? To se nám děje každý den. Já myslím, že to se děje úplně každému, úplně ve všem. A každý, kdo by vám řekl, že to má naopak, tak nevěřil bych mu ani rozmezi mezi očima. Samozřejmě. A jak těžké je pro vás, a jako já vás vnímám jako spíš nějakou finanční skupinu, jak těžké je pro vás pochopit ten samotný fyzický produkt, který ta firma vyrábí? My jsme rozkročeni, já možná něco málo o nás. Jo. My jsme private equity, jsme investiční fond, jsme nezávislý asset manager, spravujeme v našich teď už dvou fondech prostředky v zásadě amerických a československých institucionálních investorů. Děláme to dlouhodobě, děláme to od roku 2016, začátek roku 2017. Děláme to úspěšně zatím. A nicméně my jsme operational private equity. To znamená, že náš tým se z poloviny skládá z toho, co naši konkurenti, to jsou lidé, kteří mají nějaký background. Když to velmi zjednoduším a je to trochu jako nefér a trochu surové, ale řekněme, že jsou to finančníci. Polovina našeho týmu jsou lidé z biznesu. Jsou to lidé z IT, to je segment, který nás zajímá. Nás nezajímají jenom jako tradiční. Pak tam máme nicméně lidi z tradičního průmyslu, řekněme ze strojírenství, máme tam kolegu, který je naprostý expert v oblasti elektrotechniky. Takže my máme v zásadě polovinu týmu, kteří jsou bývalí jako experti, ale zde i techničtí. V zásadě bych řekl, že jako nadpoloviční většina z nich je techničtí experti. Takže my, když se koukáme na firmy, tak jim více nebo méně většinou na té naše targety rozumíme. Někdy víc, někdy méně. Někdy jim rozumíme úplně perfektně, někdy jenom trochu. A není to pro nás, že bychom jednou šli do výroby jogurtů, po druhé do finančních služeb, po třetí do strojírenství. Jo, my se koukáme, řekněme, na B2B services, takže třeba nějaký ERP systémy, řízení firem, koukáme se, řekněme, na nějaké tradiční strojírenství. Nakonec, když se podíváte na naše portfolio, tak v zásadě Amit, který teď udělal svou vlastně add-on akvizici, kdy přikoupil společnost minulý týden, společnost Top Power, tak se bavíme o, když bych to zjednodušil, automatizaci ve dvou segmentech, zhruba 15% v energetice a ten zbytek v drážním průmyslu. To znamená, by to velmi zjednodušil, my vyrábíme krabičky, proprietární hardware, na kterém běží náš proprietární software, který se stará o automatizaci klíčových procesů na drahách anebo v energetice. Jo? Takže to je, bych řekl, jako klasický profil firmy, kterou jsme koupili. Druhá, kterou tam máme, společnost Big Magic, což jsou vlastně specialisté na ventilace a rekuperace vzduchu. Velmi to souvisí s jedním z moderních trendů, což jsou pasivní domy. Asi ve větším detailu to řešit nemusíme. Třetí společnost, kterou tam máme, je společnost Kosika, což jsou svazky a konektory. A poslední, co jsme koupili, je skupina Blok, což je skupina, která se zabývá návrhama, konstrukcí a výrobou cleanroomů a izolátorů. To znamená, jak vlastní OEM technologie, tak v zásadě částečně nějakou engineeringovou činností ohledně konstrukce cleanroomů pro farmaceutický průmysl, nemocnice, biotechnologie a polovodiče. Jak jste ty segmenty, do kterých jste se rozhodl, že bude váš fond se směřovat a na které se bude zaměřovat, jak jste ty segmenty vybíral? Bylo to tak, že jste si řekl, těmto segmentům rozumím, nebo mám kolem sebe lidi, kteří jim rozumí a jsou schopni to se mnou dát dohromady? Vy mě tady nepotřebujete, v zásadě jste to perfektně shrnul. Je to tak? Nebylo to tak, že jste se třeba podíval a řekl jste si, tohle jsou ty perspektivní segmenty a já k ním musím sehnat lidi, aby jsme to udělali. Úplně prvotní analýza, to se bavíme mimochodem někdy o roku 2015, byla, že jsem se koukal, jak veliký je vůbec trh fúzí a akvizic v oblasti průmyslu.
A ten náš první fond byl trochu víc hardkorově orientovaný na ten průmysl než ten druhý, to je taky potřeba říct. Jo. To tam je nějaký vývoj. A podíval jsem se na Merger Market, takový největší zdroj těch M&A dat. Podíval jsem se, kolik je těch transakcí, jak se tranšou do těch jednotlivých segmentů, podíval jsem se, jakou velikost bychom chtěli dělat. A říkal jsem si, že OK, ten vůbec to, co mě napadá, já jsem takový analytický typ. A to, co mě napadá jako idea, to, co umím, jestli to vůbec dává smysl a jestli to bude dávat smysl mým investorům. Že to, že já tomu můžu věřit, je hezký, to je fajn, ale ve skutečnosti musíte přesvědčit vysoce kvalifikovaný lidi, který nedají na nějaké emoce, ale dají dost na tvrdá data. A tvrdá data to potvrdili, zejména Československo je v tomhletom, a to jsme jako vynechali, nějaká komparativní výhoda, bych řekl, toho našeho sí regionu proti tomu celku EU. Tady je velké množství úspěšných firm v téhleté oblasti a děje se tady velké množství transakcí v tom jako small a midcapovém marketovém segmentu, na který targetujeme. Když jsem tohleto měl jako velkou ideu, tak jsem si řekl, OK, je nějaký tým, který je ochoten se mnou pracovat a který já bych chtěl. Tým jsem dal dohromady, v zásadě to nám udělalo pokrytí těch potom jednotlivých subsektorů v rámci toho, na co se koukáme. Jaký je váš investiční horizont s těmi firmami v těch jednotlivých fondech? Fond 1 byl o něco dlouhodobější. V zásadě targetoval variantu 7, jako 5 plus 7, to znamená 5 let investovat, 7 let potom držet a divestovat. Ten fond byl taky hodně konzervativně postavený. Měl jsem tehdy dojem, možná neúplně oprávněný, že to ten trh jako zásadně ocení, ten první fond nepákoval, nepoužíval vůbec žádné akviziční financování. To znamená, že měl nižší výnos, ale zase to bylo balancováno výrazně jako lepším rizikovým profilem těch investic. Ten fond 2, naše aktuální lajková loď, tak ten je úplně klasický a je to klasických 5 plus 5. To znamená 5 let investujeme, 5 let divestujeme. To období můžeme prodloužit, kdyby se něčemu dařilo skvěle, nebo naopak, kdyby přišla nějaká velká krize, ale v zásadě tohle jsou nějaká zlatá pravidla private equity, která my respektujeme. Tak private equity fondů máme celou řadu, nejenom u nás, ale i v Evropě. V čem ten váš fond se odlišuje? My jsme od samého začátku chytili něco, co je v současné době úplně nejžhavější trend. Mě to na teď na poslední velké konferenci, kde jsem byl, strašně pobavilo. A to je, že ti velcí instituty, úplně největší investoři, což jsou evropské politické peníze, požadují, aby ty fondy byly vysoce specializované. Tak my jsme vysoce specializovaní regionem, to je docela jasné. My děláme primárně Československo a k tomu jsme ochotni nám dělat nějaké další, kam, my tomu říkáme, kam dojedeme autem. To je pro nás důležité, pro tu operační kontrolu nad těmi společnostmi. Já si nemyslím, že můžete efektivně řídit nějakou firmu jako v Thajsku, už určitě ne výrobní firmu, možná nějakou servisní. Jo? Pokud nemůžete, jako, pokud ty lidé ví, že nemůžete být každý den v 6 ráno v té výrobě a fyzicky se na to koukat. Tak to je první věc. Máme jasnou geografickou specializaci. Zároveň máme absolutně jasnou segmentovou specializaci od začátku. Je pro nás pevně daná, je spousta věcí, které my vůbec neděláme. To znamená, že my máme reálně know-how v tom, do čeho investujeme. A to třetí, a tyhle ty dva trendy dále, jako bych řekl, že ten efekt je kumulovaný v tom, že máme ten operational nebo operating team, to znamená experty v daných segmentech a máme ten hands-on involvement do toho portfolia. Což je jiný přístup. Já mimochodem neříkám, že je lepší, než je přístup některých našich konkurentů. Je to jiný přístup, je to jako velmi aktivní přístup. Já bych řekl, že se bavíme o rozdílu, kdybych měl dát příklad pro vaše posluchače, tak jsou to čistě nějaké pasivní, jako pasivní fondy, které kupují akcie, drží je, versus jako activist fund, to znamená někdo, kdo se v tom zároveň snaží dostat nějaké místo, řekněme, v dozorčí radě nebo představenstvu a má nějaký přesný názor na to, že firma má něco odštěpit, vyštěpit, prodat, změnit cenovou politiku. Tak tady jdeme samozřejmě to private equity, takže jdeme s tím aktivním zasahováním výrazně dál a výrazně hloubš než i ty aktivističní investoři, ale myslím, že to je docela dobré přirovnání. Poslední věc, která má smysl říct, zejména pro naše české posluchače, my jsme korunový fond. Jako já moc nechápu, proč, a tady bude asi jediné, kde budu trochu kritický, ale
private equity fondy, takřka všechny jsou nominovány v eurech. Přitom lokální investoři investují v korunách, spotřebovávají v korunách. Ty firmy, tedy ta aktiva, která si kupují, tak generují cash v korunách. Takže z nějakého zvláštního důvodu, zeptejte se jich, na vstupu chtějí eura, na výstupu odezdávají eura, všude okolo se točí koruny. To je docela zajímavé. Myslím si, že to pro spoustu lidí, firem, které nějakým způsobem pracují s kapitálem, ať už investorů nebo zahání kapitál investorů, tak je to poměrně výhoda, protože my tady na to narážíme v tom našem segmentu public equity poměrně často, že kvalitních korunových investic není mnoho. A když se udělá nějaká kvalitní korunová, ať už na příležitost nebo někdo poptává peníze, tak je potom téměř vždycky zháňka. Viděli jsme dluhopisy velkých finančních nebo velkých skupin průmyslových finančních v České republice. Téměř vždycky se po nich jenom zaprášilo, protože nebo akcie, nabídka akcí na pražské burze, když se udělá kvalitní společnost, tak taky je o to enormní zájem. Protože prostě, a řekněme si to upřímně, ten trh s kapitálem a trh s nabídkou těch příležitostí není tak rozvinutý asi, jak by měl být. Takže určitě je to přesně pozitivní. Tak. A jedním z našich cílů je, aby jsme byli dlouhodobě investiční. A nemohem nejenom my, já budu i velmi rád, pokud nás budou následovat naši reputabilní jako přátelé a konkurenti, to říkám úplně transparentně, a já si myslím, že private equity jako asset class by měla nabídnout možnost českým investorům, ale v zásadě i české střední třídě možnost do toho extrémně atraktivního aktiva zainvestovat. Private equity dlouhodobě, a omlouvám se, tady bude ve pražské burzi, ale private equity dlouhodobě poráží burzovní tituly jako asset class. Private equity zároveň má nižší rizikovost. A tady se můžeme bavit, co to znamená. To je můj statement, teď to říkám. A možná se k tomu pojďme vrátit. Burza, jakákoliv firma, je tvořena dvěma fundamenty. Fundamentem té firmy a trhem. U private equity je pořád fundament té firmy a můžeme se bavit, že private equity vybírá lépe a hůře, to je jedno, ale to, co drží private equity, nepodléhá trhu. Jo? Je prokázáno, že v zásadě multiply, na kterých se to obchoduje, mají výrazně, zejména pokud se bavíme o segmentu SME, tak ten dopad trhu je v zásadě skoro nulový. Jo, tady u nás valuace jako firm se neměnily, ať byla krize, nebo ať byl jako nějaký velký boom. To znamená, v private equity nejisté, nefejsujete tomu riziku nějaké zásadní paniky toho trhu, kdy se všechno jako zřítí a vy potřebujete během 2 měsíců nějakou likviditu a jednoduše ta likvidita je pod obrovským jako tlakem. Abych byl transparentní, a já mám rád, když se ty věci říkají jako celý, v tom já nejsem moc marketingový, jako marketingová osoba. Private equity samozřejmě za všechno se platí, investice do kvalitní private equity je nelikvidní. Já už jsem se tady trošku začal ošívat, ale řekl jste to správně. Ten magický trojúhelník se jako nedá moc porazit. Jo? To znamená, máte nějakou likviditu, máte nějaké riziko, máte výnos, ale pro opravdu dlouhodobé investory si myslím, že asset jako private equity, jako asset class je naprosto zásadní. Mimochodem ještě bych dal jednu věc. Pro všechny, kteří by chtěli zvažovat investici do private equity, ale i do jiných jako fondů, jo. Podívejte se prosím vždy na to, jestli to podkladové aktivum, který ten fond investuje, je likvidní nebo není. Akcie jsou likvidní, obchodované dluhopisy, obchodované, podtrhávám, ne nějaké trash, co někdo prodává po telefonu, jsou likvidní. Tam můžete mít otevřený fond. Je nějaký zvláštní zvyk českého trhu, že se tady tvoří jako otevřené fondy na nelikvidní aktiva. A to je vlastně nesmírně nebezpečné. Protože ve chvíli, kdy nastane run, tak ten fond nemá z čeho to zaplatit. Plus, mimochodem, já osobně si myslím, že ty vysoké výstupní poplatky, které děláte u jako otevřených fondů, jsou naprosto nezákonné. To je tak jako bokem. Dobře. Když se díváte, nebo nevím, jestli uvažujete v této fázi o případných exitech těch svých portfoliových společností,
Myslíte si, dokážete si představit, že v některých variantách může být kapitálový trh tou cestou, anebo jsou to spíš firmy, které jsou připravené pro nějakou M&A transakci? Vy tu odpověď víte, protože jste dobře připravení, ale ta odpověď je samozřejmě ano. Já bych chtěl, aby Čechy, aby byly bohaté, tak potřebují několik věcí. Ideálně bychom potřebovali deregulovat, ale to je takové jako zbožné přání, protože tam se vezeme s celkovým nějakým dlouhodobým trendem. Ale co jsme schopni udělat, je zprovoznit a zfunkčnit. Žádná poslední vlády na to úplně jako všechny kašlou, což je fascinující, protože za neuvěřitelně malou jako práci by mohl dosáhnout naprosto neuvěřitelného výsledku. No, jako posunout HDP o hned několik jako jednotek a vlastně by je to jako nic nestálo. Možná méně než administrativa s rozdáváním peněz nějaké specifické zájmové moravské skupině. Ale pokud se bavíme konkrétně, já si myslím, že my bychom měli mít funkční fondovou strukturu v České republice. Nemáme. No, a je to jako ohromná škoda. Zase jsme se přišli z nějakým místo toho, aby jsme vlastně vzali to, jak funguje v Lucemburku, hodili to do AI, za 13 sekund by to bylo přeloženo, pak bychom to mohli dát nějakým expertům, řekněme za 100 tisíc, nebo řekněme za 500 000, ať jako to doupraví, ať je to perfektní a v zásadě druhý den to naimplementovat. Tak máme tady klasicky české všeumělství, kutilství a vymysleli jsme si naše vlastní, spousta lokálních právníků na tom odvedla fantastickou práci, takže máme naprosto dysfunkční systém fungování investičních fondů. Se omlouvám těm, kteří v něm jako fungují a každý den bojují a odvádí někteří z naprosto fenomenální práci v asociaci a podobně, ale tak to prostě je. Druhá věc je, že nemáme moc funkční burzu. A já proto určitě něco dělat chci. Na té jedné straně se to snažím tím, že chci nabídnout na kapitálovém trhu, protože to není jenom burza, to jsou i ty fondy, chci nabídnout nějaký kvalitní dlouhodobý produkt. Druhá věc, mně přijde naprosto správné něco té jako ekonomice vracet a já za nás jako rovnou deklaruju, že my se budeme snažit, co to půjde, některé naše investice exitovat přes pražskou burzu. Tak to jsme určitě rádi. Tady s tou vaší poznámkou o AI, to si říkáme vždycky, když vláda přijde s nějakou iniciativou nebo s čímkoliv, tak říkáme, podívejte se někam, kde to funguje, podívejte se do Švédska, do Velké Británie, kamkoliv, kde to aspoň trochu funguje, skopírujte to a jako nic nevymýšlejte kolo, už to někdo za nás udělal. Bohužel se to zatím asi ještě nikdy nepodařilo. Dobře, a pojďme teda se ještě podívat na ten český průmysl, když bychom ho nějakým způsobem měli zařadit v rámci Evropy, jak si na tom tedy stojí. Já bych řekl, že my žijeme z nějaké jako dobré kombinace jako faktorů, že to není jeden faktor. Jo? A samozřejmě ty kombinace, tak jako oni se klasicky násobí, takže pokud to přelézá číslo 1, tak to násobení vede k pozitivním výsledkům. Máme velmi silné průmyslové zázemí, už existující. Pokud se bavíme, já dám úplně konkrétní příklad, jo, o továrně na sklo a ne klasické sklárny, pojďme se třeba pobavit o výrobě lahví, jo, klasicky, což teď bude velký trend, bude potřeba víc dávat nápoje do skla, takovou továrnu už po druhé nikdo pořádně nepostaví. Nebo možná něco takového postaví Tesla se svojí silou, kapitálem, politickým tlakem, ale nějaký SME segment už jako takovéhle věci, zrovna které jsme zase zpátky u té regulace. Představte si, že chcete někde, kde zároveň máte dostupnou pracovní sílu, nemůžete to udělat jako uprostřed úplně ničeho, postavit nějakou poměrně velikou továrnu. Já jsem teď četl příspěvek Petra Borkovce, kde popisoval, jak na vlastním pozemku chtěli postavit hezkou administrativní budovu a v zásadě s tím bojují několik let. Jo? Tak a ta nemá zásadní nároky na spotřebu energie, nemá žádné emise a podobně. Takže už ten průmysl máme. To je strašně důležité. Za druhé, máme strategickou polohu a lidé, když se řekne poloha, tak ji vidí geograficky. Pro mě je mnohem podstatnější ta poloha kulturně. No, to znamená, my jsme schopni nějakým sem komunikovat s východem
ale na druhou stranu naprosto české firmy nemají problém jako dodávat na západ, kupovat na západě firmy. Fungujeme dobře v tom kontextu kulturním, v kontextu té kompatibility. A to je mnohem důležitější faktor, než se zdá, je softový. Nedá se říct, že máme energie o 5% jako dražší nebo levnější a ukazovat, že tady 4 eura nahoru nebo dolů, ale je to klíčový. Máme špičkovou pracovní sílu pořád. Mimochodem, ono samozřejmě to je jako bolestivé pro nás, že já si myslím, že máme reálně zápornou nezaměstnanost. Pokud se podíváme na to, že nějaká je frikční, to znamená lidi, kteří jsou jako angličtině říká in between jobs, takže jsou mezi jednu, vydali ještě výpověď a do druhé nenastoupili a za druhé na množství lidí, kteří jsou v šedé ekonomice, tak máme v zásadě 100% zaměstnanost. Je zajímavé, že pořád máme plně vytížené nebo spíš plně zaměstnané úřady práce. A to je asi jiný příběh. Každopádně to je extrémně pozitivní. Jo? Jako jedna věc je na to koukat, že tady není jako dost lidí na trhu nabírat, ale my máme, ta naše ekonomika funguje na svém potenciálu, je strašně blízko toho, čemu se v tom klasickém makru říká nějaký produkční potenciál. To znamená, že my tady máme obrovské množství lidí, kteří chtějí pracovat, mají tu práci rádi se v tom vzdělávají, mají dobré vzdělání a to je jako ohromná, to je ohromná výhoda proti zemím, které mají pracovní sílu, buď to z velké části nefunkční, například protože jsou v nich režimy, které nefavorizují nebo dokonce potlačují zaměstnávání žen, no, nebo případně mají velké množství zejména mladých lidí, kteří, já nechci říkat proč, je skoro jedno z jakého důvodu, ale jednoduše mají vysokou nezaměstnanost. Znamená, máme obrovské množství kvalifikované síly. Já si myslím, že obecně v tom regionu máme neuvěřitelnou inženýringovou sílu. A inženýringová síla, historicky bychom si asi představili nějakého konstruktora letadel. V nové době se můžeme bavit zejména o věcech, jako je software. Když se podíváme na antivirové, to je klasický příběh, který se tady nabalil. Vlastně 3 špičkové světové antivirové společnosti z Československa. Fantastický úspěch, který byl. Jo. Máme tady v tuhletu chvíli v IT máme v zásadě pod společností KKCG Karla Komárka Arikomu, která teď jde konzolidovat a kupuje IT firmy v západní Evropě. Já si myslím, že ty kluci to dělají výborně a myslím si, že v tom budou jako dál pokračovat. Takže máme tady i ten moderní engineering, máme tady mimochodem v Seznamu fenomenální tým, který vyvíjí jako AI, dost možná jediný tým, který reálně dělá nějaký AI jako ve střední Evropě, nevím, nejsem takový expert, ale že jsou dobrý, vím. Takže máme tady neuvěřitelný množství šikovných lidí, kteří dělají naprosto špičkové aplikace v rámci jako celého světa. Máme určitě nákladovou efektivitu, Češi dost pracujou, no, jako jsme pilný národ. Jsme spořivý a pilný národ a v tom z pohledu toho biznesu to je určitě jako dobře a zároveň si myslím, že jsme velmi dobrý inovátoři. To znamená klasicky a my se třeba koukáme v řadě našich biznisů, jestli jsme schopní nakupovat v Číně. U některých položek, které si Čína dala dlouhodobě, jsou jí strategické a mimochodem i Tajvan, jo, Čína, Tajvan třeba, tak tam je to pole opanované, ale u velké řady výrobků my nejsme schopni sourcovat z Asie, zejména pokud se bavíme o tom, co tady bylo na začátku naší debaty, to znamená ty faktory kvality, faktory bezpečnosti a faktory toho, že se můžete spolehnout. Nejenom, že ten první sample a prvních 100 věcí, které dostanete, jsou takové, ale i že to jako 3 roky později nebo rok později, jako i ten výrobek číslo 10 000 bude pořád ve stejné kvalitě, jako to, čemu my říkáme golden units, to znamená ty úplně první výrobky, které dostanete. Já tady mám ještě posledních pár témat. Co pro vás a pro vaše fondy znamená ESG? Tak to je takové třaskavé téma. Vyjadřují se k němu úplně všichni. Buď to jsou to manažeři nadnárodních firm, kteří musí povinně říkat, že to je fantastické. A nebo to je celá škála lidí, kteří o tom většinou moc neví. No, to jsou většími kritici. Jo. Podstatné je pochopit, co to je ESG. ESG není sustainability. Jo. Nějaký movement. ESG není hnutí ani za záchranu planety. Ani to není Green Deal, ESG se vůbec nerovná Green Deal, ESG vlastně s Green Dealem nemá jako nic společného. ESG ani není
jako je v tom americkém smyslu nějaké zásadní hnutí za práva menšin, ať už to jsou menšiny, které se liší barvou pleti nebo nějakou sexuální orientací. Tak to je jako důležitý si negativně vymezit. Co to není? ESG je v zásadě risk scoring. Jo, to málo kdo ví. ESG je reálně risk scoring. To znamená, vy máte nějaká, je to klasicky nějaká jako kategorizace, nějaká taxonomie, ta je vyčtená, vy ty věci oskorujete a vypadne vám z toho nějaké jako riziko toho daného biznesu. Mimochodem úplně všichni, to je taky zajímavé, jako všichni neustále řeší buď to tu ekologii, nebo ta nějaká lidská práva, ale zapomínají to třetí, teda governance. Jo? Takže toto třetí písmeno, to G. Klasický problém vlastně českých firm rodinných, které naprosto logicky velmi často žádnou governance nemají. A je to samozřejmé, nedá se jim to nějak vyčítat, pokud tu firmu vlastní otec zakladatel nebo nějaká, je jich sice méně, ale zažili jsme i ženy, které vlastní založily a vlastní firmy a zaslouží si absolutní obdiv. Takže řekněme zakladatelka, ať to takhle hezky otočíme, ale ona v takovém případě nemá samozřejmě potřebu tu firmu spravovat nějakým strukturovaným přístupem, mimo jiné, protože je 100% vlastníkem. Takže případná jakákoliv rizika nenesou nějací její investoři, ale nese je ona sama a její rodina. ESG pro nás velmi pragmaticky na naší úrovni. My máme firmy, které jsou velmi často brown, jsou hnědé. Jo? A my je nikdy nezvládneme udělat jako zelené. My nezvládneme fyzickou výrobu, řekněme tu firmu, která vyrábí ty skleněné lahve, neuděláte karbon neutrální a pokud to někomu tvrdíte, tak lžete naprosto neuvěřitelným způsobem. Což se v biznisu děje, takové ty proklamace, že v roce 2050 bude můj biznis jako carbon neutral. No. A těžím ropu. A těžím ropu, no, ale i nejenom těžím ropu. Jako tohle je vlastně jako strašný, popravdě řečeno. Takže já v tomhletom hledu bych jako hrozně moc souhlasil se spoustou těch kritiků, protože oni v tom vidí takové to pokrytectví, které se samozřejmě tím západním jako světem valí v neuvěřitelném, jako v neuvěřitelném taktu a hloubce a šířce a je to naprosto děsivé. Na druhou stranu my ESG děláme. Děláme ho od úplného začátku. V realitě si myslím, že jsme docela dost impact fund. Jo. Ale děláme ho, já bych řekl, jako jedna věta za mě, ESG u nás musí být real impact. Tedy my děláme to ESG a naše snaha je dělat ESG tak, aby jsme reálně věci zlepšovali. Jo. A na druhou stranu si nemyslím, že jako existuje i mezi těmi největšími kritiky někdo, kdo by řekl, jasně, je úplně v pohodě, že odpadní jako toxické látky vylijeme někam na louku, nebo jo, že budeme jako předávat ten svět ve výrazně horším stavu, než jsme ho dostali. My se zásadně snažíme ty firmy zlepšovat. Snažíme se vylepšovat mimo jiné, a kdo to nedělá, je zase. Jo, tam je vidět, že někdy i ty kritici jsou zase úplně mimo realitu. Já pokud jsem vlastník a mám nějakou spotřebu, co je carbon footprint? Carbon footprint je spotřeba energie. Za energii se platí peníze a peníze jsou náklady. Takže já pokud můžu spotřebu zmenšit nějakou sérií jakýchkoliv, jako buď to inteligentních opatření nebo nějakou investicí s dobrou návratností, tak by byl úplný blázen, pokud bych to neudělal. My ESG měříme, máme na to Ian Haggis v zásadě, který byl u vzniku a je pořád našeho fondu, je za mě jeden z největších expertů na ESG v oblasti investic vůbec. Dokonce radí je našim a my to rádi jako i posíláme našim konkurentům, že věříme, že tohle je dobrá věc a je fajn, aby to dělali ostatní. Jo. ESG, takže ESG Real Impact, ano, ESG jako bullshitting a natírání věcí jako na zeleno, tak to určitě ne. Hmm. A daří se to vašim investorům takhle prezentovat? Vnímají ten váš přístup? Tak určitě si poslechnou aspoň někteří z nich tenhle podcast. Doufám, že se mnou ještě budou mluvit. Já si myslím, že ano. Jo. Naši investoři jsou extrémně chytří lidé, kteří z velké části jako už historicky vydělali spoustu peněz z biznisu. Určitě to není někdo, kdo by se nechal opít rohlíkem. Řada z nich, stejně jako já, jsou libertariáni, nemají rádi overregulaci.
ale myslím si, že zároveň všichni z nich jsou extrémně etičtí lidé. A pokud děláme opatření, která jsou pozitivní jak pro biznis, tak pro společnost, tak myslím, že budou jenom spokojení. To je možná to správné slovo etika, která by ESG mohla nahradit, protože ta etika se promítá jak do přístupu k ekologii, tak do přístupu k nějakému governance a samozřejmě k tomu, jak nakládám se svými zaměstnanci. Ať je, jsou to, tací jako je to přesně tak. Samozřejmě otázka je, aby ESG nepotkalo to, co spousta věcí a nestalo. Já se trochu obávám, že z ESG se stane něco jako nový audit. To znamená velká čtyřka a další společnosti si na tom prostě spousta namastí kapsy. Budou nekonečné formuláře, které se budou někde odškrtávat, které vlastně jako vlastníky těch firm vůbec nezajímá. Jo, to je jako za mě ESG má smysl, pokud jim dokážete přesvědčit vlastníky nebo naše spoluvlastníky v těch firmách, že to je dobrá věc i pro hodnotu těch firm. No, pokud to děláte jenom proto, že musíte a nebo proto, že si to chcete někde napsat, tak to úplně správný není. A samozřejmě já se obávám, že to je směr, kterým to půjde. Když byste se měl pochválit a říct, jak se vašim fondům daří a třeba nějakou úspěšnou case study společnosti, a kterou jste koupili, převzali, pak jste s ní nějakým způsobem pracovali a třeba i vyexitovali. Naše poslední exit byla společnost Elkom. Když jsme Elkom kupovali, tak to byla menší firma, která sídlila v Ostravě, v Brně a v Bystřici. A v zásadě my jsme ji dokázali zvýšit nebo zvednout a zásadně posunout. Za prvé jsme ji kupovali od dvou gentlemanů, founderů, extrémně sympatických pánů. Jako výborně připravená na exit a všechno, co řekli, že tak něco je, tak to tak bylo. Absolutní pravda. Velmi, velmi dobrý jako nákup z pohledu té etiky, mimochodem, o které jste se bavila i za nás. Myslím, že jsme všechno dodrželi, co jsme kdy slíbili. Tu firmu jsme zaprvé dokázali provést tranzici od společnosti, která kompletně závisela na těch dvou foundry do něčeho, čemu my říkáme agilní korporace. To znamená, že už jsou v ní to G. Ta podstatná, velmi, velmi podstatná část, jo. Jako nakonec na surově řečeno pro vlastníky těch firm naprosto nejdůležitější. Samozřejmě je dobré být ekologický, je dobrý jako mít dobré sociální chování, ale to, co vy hlavně potřebujete, je efektivita řízení těch firm a to je to Gčko v tom. Jo. Takže tohle se nám podařilo zásadně posunout, podařilo se nám i nějakým způsobem posunout i co se týká trhů, ale nejvíce nám podařilo tu firmu naboostovat z pohledu toho, že jsme udělali 4 akvizice, jedna se nám nepovedla, 3 se nám povedly, což je fantastický skóre. Ten náš pojem je add-on akvizice, to znamená, že ta firma, už ne ten fond, ale ta firma k sobě přikupuje. My jsme přikoupili nakonec z toho, co nám tam bylo, 3 firmy, jednu z toho zahraniční. Elkom jsme posunuli a prodali jsme ho v zásadě americké společnosti Averna International, což je v té oblasti test and measurement, to znamená kamerové, haptické a podobně testování, end-of-line testery na konci těch jako výrobních linek, tak je to světová jednička. Byl to velmi pěkný exit, velký, jako krásný posun té firmy, dobře vybraný exitový partner. Společně s náma se na tom úspěchu svezli i CEO, generální ředitel nebo prezident té společnosti a vlastně řekněme CEO 2. Tenhle zase se bavíme zpátky, ten jako příklad. Tam ti foundři, protože měli nějaký věk, ale i to tak dopředu deklarovali, prodali 100%, ale 2 vybraní manažeři uvnitř té firmy si každý vlastně koupil 7% a svezli se společně s námi na úspěchu toho biznesu. A jak se daří vašim fondům? Našim fondům se daří, takže by měli oba dva, u nás vždycky samozřejmě tím, jak je to uzavřená investice, tak já bych řekl, že jak se to říká, zajíci se sčítají až po honu. Jo. Proto většinou private equity manažeři se na rozdíl třeba od těch jako lidí, co mají ty real estateové fondy, ty české, ty, kde mají ty nelikvidní aktiva na tom otevřeném fondu, tak každý kvartál, byť trh spadnul o 5% a úrokový sazby vylítly o 4%, tak tvrdí, že hodnota narostla po každý o nějaký jednociferný číslo a mají na to razítko těch auditorů. Fantastická věc. My se víc bojíme říkat, jak to bude, protože
chceme mít tu etiku a tu kredibilitu. Jako za nás fond 1 targetoval 10% nepákovaný výnos a myslím si, že ho přesáhneme. A fond 2 targetuje 20% výnos, protože pákovaný, míří na jiný risk return profil a v tuhletu chvíli podle našich výsledků bychom to měli s přehledem přesáhnout. Ale opět říkám, jako zajíci se sčítají až po honu, to znamená ve chvíli, kdy se ten fond uzavře, tak to je vlastně jediný moment, kdy za mě by ten fund manažer měl jako kredibilně komentovat výkonnost toho fondu. Protože ten fond je to pořád živý mechanismus, který jako běží. Když by mi bylo 20 let a za nějakých 25 a 20 let bych chtěl být a sedět ve vašem křesle, ve vaší pozici a živit se něčím podobným. A co bych měl tady v průběhu těch 20 let, třeba od nějaké 20, kdy studuju na vysoké a poslouchám třeba tento podcast do nějaké třeba 40, co bych měl udělat, abych se tam dostal, abych třeba ve 40 byl schopný si založit svůj vlastní, nebo klidně i dřív, svůj vlastní fond a mít tam stovky milionů, miliardy pod správou a řídit své vlastní private equity. Jaká je za vás? Jaký já jsem vás založil, ještě recept? Mi nebylo 40, teda. Nutno dodat. To říkám, mě před 40. To je strašně těžká otázka, popravdě řečeno. Ta má jak nějakou jako technickou rovinu, tak i motivačně osobnostní rovinu. Pracovat v private equity znamená, že děláte, jste výborně placený, to je jasný, ale to není to aspoň, když se koukám na špičkový lidi v private equity a zase ten náhled jsem měl jak na jako střední Evropu, tak historicky v rámci, můj bývalý zaměstnavatel byl součástí Global Alliance a já jsem měl možnost se setkávat s nejlepšíma lidma z těch midmarketových private equity na celém světě. Tak ty nejlepší lidi nebyli drivovaný těma penězma. Ty byli drivovaný tím, že ta práce jako strašně bavila. Takže jako máte tam dvě věci, které musíte zvládnout. První je extrémní pracovní jako nasazení a druhý od určitýho bodu je, že vy děláte rozhodnutí. A to je něco, co z průběhu času musím říct, že jako vidím z jiného úhlu. Všichni by hrozně rádi dělali rozhodnutí, zdá se jim to jako strašně sexy a nikdo nechce být ten jako decision maker, který on dostane za úkol něco udělat, on to udělá a ta práce je udělaná. Ale ono to je dost jako bolestivý ty rozhodnutí dělat. Jo? A ne všechny, který ty rozhodnutí děláte, jsou pozitivní. Někdy propouštíte lidi z práce, někdy to musíte někomu, jako, koho jste osobně najmul, říct, že se to nepovedlo, že ho propouštíte. Ale i u těch, nebo děláte rozhodnutí, kde si nejste jistý, jestli dobře dopadnou, ale v private equity se nemáte za koho schovat. Private equity v zásadě říká, že dáme dohromady skupinu extrémně chytrých, zkušených a pracovitých lidí a dáme jim spoustu kapitálu a oni porazí trh. A vy v tu chvíli musíte věřit, že ten trh porazíte a musí být ochotni ty rozhodnutí dělat. To spousta lidí, jako v praxi jsem zjistil, že vlastně jako nechce. A to se netýká private equity, to se týká i spousty top manažerů. Jo. Zjistíte, že některý top manažer se bojí. Teď nedávno mi kamarád, který pracuje v velké korporaci, popisoval situaci, že prostě kamarád pracuje 12 hodin denně a má tam kolegu, který za poslední 3 měsíce nepracuje, nebo 4 nepracuje vůbec. Protože zjistil, že se nic nestane, když nebude pracovat, ale ten šéf se ho bojí vyhodit. Dokonce se mu to bojí říct. Jo. Tak pokud jdete do private equity, tak se nesmíte tohodle toho bát. To je jako ochota dělat rozhodnutí a nést za to i za ty špatné rozhodnutí a že jsem jich udělal strašně moc ze své kariéře, musíte nést plnou odpovědnost. Nemůžete se ani v jednom, ani v druhém už za někoho jako schovat. Zpátky potom, aby to nebyly jen takovéhle jako knížecí rady, jak se dostat do private equity. Do private equity vedou standardně, budeme se bavit o té standardní cestě. Jsou i nestandardní cesty, ale pojďme se bavit o té střední hodnotě pravděpodobnostní funkce. Ta cesta je poměrně jasná, když to zadáte do AI, tak vám mimochodem řekne to samý, co já. Jo, nejsem chytřejší. A to jsou dvě. První je investment banking,
a druhý je Big Four anebo Corporate Finance. Jo? A v zásadě jsou to dvě cesty. První je, a ta je víc ve střední Evropě, protože tady nemáme tak rozvinutý investment banking. Nastoupíte do velké čtyřky, buď to do M&A, nebo do due diligence, nebo do restructuringu. To je asi tak všechno z těch oddělení, které mají možná na začátek do auditu a pak jako třeba do toho jako due diligence. Jste tam špičkovej, seznámíte se s lidma z private equity a přesvědčíte, že máte i další vlastnosti, které jsou potřeba. Ale oni do private equity se většinou najímají jako junioři. Každá dobrá private equity si vychovává svůj tým. Není to tak, že by tahala v zásadě partneři private equity fundů se nenajmutelní. Jo. A pokud jsou najmutelní, tak je něco špatně. Buď to s nima, nebo s tou private equity, v který jsou. Což je jeden z mála momentů, kdy můžete toho partnera koupit, pokud se něco stalo tý jeho mateřský private equity. Jo. A je to velká private equity. U těch SMIčkových už by za to byl zodpovědný, že tam jsou max 2-3 partneři. Jo, takže to je jedna cesta. Druhá cesta je samozřejmě jít do Londýna, nastoupit do Goldman Sachs, JP Morgan, ale třeba i do Jefferies, jo, Lazard, Rothschild, tam jako ten půl je obrovský. Ideální bulge bracket bank, anebo nějaký top jako corporate finance. Být tam nejméně 2 roky, spíš 3 a ne déle než 7. Jo? Tak 3 až 5 let je ten ideální moment, kdy musíte z té jedné dobře rozjetý lodi přeskočit ještě na tu druhou rychlejší. Dobře, tak jo, děkujem. To je možná hezká věc na závěr před našimi obligátními 3 otázkami, které máme připravené pro každého hosta. A to sice, do čeho vy sám investujete? Jo, já samozřejmě mám veškerá pravidla jako investování načtená a vůbec jich nedržím. Jsem naprosto špatně zainvestován, protože drtivou, ale opravdu drtivou část svých prostředků mám v našich 2 fondech. Na druhou stranu je to, já jsem podnikatel, no, jako to je ještě jako důležitý říct. V private equity vlastníte toho aseta, spolu vlastníte s partnerama, což je můj případ, toho aset manažera. Takže já jsem podnikatel a mám peníze ve svém podnikání. Zároveň je to velký signál našim investorům. My máme v jedničce, jestli se nepletu, přes 6% vlastních prostředků. Ve dvojce máme 5% vlastních prostředků. Je to silný signál těm investorům, že neseme tu kůži na trh společně s nima. Že to není jenom tak, že z toho bereme nějaké jako peníze, ale zároveň do toho extrémně signifikantně investujeme. Takže jsem investorem v našich vlastních 2 fondech. Hmm. Do čeho byste nikdy neinvestoval? Do Ruska. Tak to bylo rychle. A do Ruska a do všeho, co to dlouhodobě, bych řekl, od útoku na Kerenského zimní palác symbolizuje, do všeho, co to tahá všude po světě. Hmm. S Čínou třeba podobné problémy nemáte? Tak ta otázka směřuje poměrně jako, vy se ptáte na nějaký extrém. Ale obecně bych nechtěl investovat do, z řady důvodů, ten nejsilnější je etický. A to není něco, co mohou jakýmkoliv způsobem převážit peníze. Ale ten druhý je i jako risk management. Jo. Mně se zdá, že ty lidi jsou někdy úplně šílení. Já bych neinvestoval nikdy do žádných jako režimů, který potlačují lidský práva. No, zaprvé je to neetický, za druhý ty režimy dlouhodobě nevyužívají plný kreativní potenciál těch lidí. Jednou je proto, že je v něčem omezujou. A za třetí je to strašlivě rizikový. Zrovna teď, jestli se nepletu, tak Raiffeisen banku v Rusku už konečně a finálně zmrazili. Nejspíš tam rakouští investoři přijdou úplně o všechno. Jo. A co k tomu jako říct? Jo? Tak do Ruska zainvestovali, z Ruska neodešli. V Číně nikdy nevíte, co se stane druhý den. Stejně jako v jakémkoliv, jako demokracie mají fantastickou výhodu a to je větší nebo menší, ale míra predikce toho, co se stane. A dost často mám pocit, že i když se tam něco děje, tak to má nějakou setrvačnost a nějakou částečnou prediktabilitu, i když třeba v Evropě byly uvalované různé windfall tax, a byly různé znárodnění a viděli energetik a viděli jsme to třeba ve Francii vytěsnění minoritních akcionářů,
tak se o tom třeba mluvilo nějakou dobu dopředu, spekulovalo se o tom a následně je možnost to třeba i napadnout u soudu. Takže je tam nějaká míra prediktability a... Dobře, tak to se vracíme ještě trochu zpátky od těch třech otázek na konci rychlých, ale já chápu a nechci se vůbec jako zastávat windfall tax, jo? Ale je asi jako strašný rozdíl mezi, když se jako koukneme na tyhle ty režimy, jo? Mezi tím, že vás prostě mimořádně zdaní nějakou daní a tím, že vás jako jednoho dne jako čapnou, zastřelí nás a následně ve spravedlivém soudu odsoudí. Jo? Pokud se podíváte, a to se nebavíme jenom o Rusku, ale pokud se podíváme na celou řadu zemí, jako typu puč, který proběhl prostě v Turecku, tak máte jednoho dne jako nějakého partnera, nějakou biznesovou protistranu a druhý den už jednáte s nějakým jako generálplukovníkem, který to jménem armády skonfiskoval. To jsou úplně jiná, můžeme tady plakat nad windfall tax a oprávně, neoprávně, já nejsem vůbec expert na to, ale tuhle míru rizik tady vůbec nemáme, naštěstí. Hmm. A je něco, do čeho byste chtěl investovat, ale zatím jste k tomu nenašel čas nebo odvahu? Já si svoje sny docela plním a svoje cíle si taky plním. Asi kdybych měl něco říct, tak mě tady v České republice chybí nějaká inteligentní nadace na podporu svobody a svobodného podnikání. Nevím, jestli to je, ale jo, za mě to je dlouhodobá investice. Určitě. Do regionu, v kterém chci žít. Co byste si představoval, že by ta nadace měla dělat? Svoboda podnikání, svoboda slova, jsou takové široké pojmy. No právě protože jsou široké, tak potřebují někoho, kdo by za nima efektivně stále efektivně bojoval, kdo by tam neměl nějakou jako ideologické klapky a kdo by byl dostatečně kredibilní a kdo by občanům v Evropě vysvětloval, proč má svoboda smysl a proč by jsme za ní měli stát. A svoboda podnikání je samozřejmě jenom část té svobody, ale je naprosto klíčová, protože dlouhodobě vytváří ty prostředky a peníze, které se pak mohou utrácet v těch ostatních formách svobody, jo, nebo různých sociálních benefitů. Mm-hmm. Jasně, to zní jasně. Řízená ekonomika vám moc svobody nevyrobí. Tak, myslím si, že to je hezké vyjádření na závěr tohoto podcastu. Díky moc, že jste si na nás udělal čas a budem se těšit zase někdy příště tady u nás na burze. Třeba už u nějakého konkrétního exitu, o kterém se budeme bavit. Přesně tak. Děkuju, budu se těšit. Díky. Naschle.